já to odkrytám, udělám dobře, jak to je kouzlička. Tu si pro ně. Domů, jo. Tady je. Teď tu máme mít sál. Tu nejde. Teďka hlavně, máte prostor nebo možnost se zeptat na cokoliv, co chcete ještě naposled ukázat, co vám nebylo jasný, nebo co jsem vám třeba, co si myslíte, že jsem vám zapomněl ukázat, nebo co jste chtěli vidět. Teďka máte ten prostor. Zvednutí balonu ze země, to mě zajímalo ještě. Já bez toho. Dej si tam ten druhej, ne? Tam máš. Na co máš dva? Ten Robin zapasil. Jak to takhle dají, tak nějak šest, aby si nějak hodil. Takhle to dělám. Popatu, jo, o chvilku. Takže normálně jakoby položím jakoby no. Polovinu svý váhy na ten balon, prostě jenom dobře, patu nechám, patu necháme se tak, aby to udělal nahoru, aby to udělal takové kopeče, aby se to mělo takhle odrazit. To asi nestálo, tak neudělá. Ale ono to... Vysoká tráva. Je to klouze, no, je to mokrý. Takže se to dělá na betonu. Tak jdem na uměl. Tak tamhle je takhle. Vidně. Uměl, ale ono to půjde i na ty trávy, jenom s tím svým. Kopačkama. To bude asi líp, protože ty se zastaví hnedka. Tělo se zastaví. Ty se zastaví tělo. Ale jako jo, už dost, jo? Nebo asi. Kdyby kopačka se zastavila, ale ty náhle. Právě. Kopačka ano, ale šatere. Dobře, dá nová je. Pěkně, pěkně. Tak ne. To se dá zůstat, tak jo. Nebo takhle. Ale hodíš a pálíš. To dělal Robin. Jo. To je vlastně Libery. Přitlačím vlastně na ty dále. To je nejlepší trik. Taky máš nejlepší trik. Abramovič to nebude střílet. Taky máš nejlepší trik. Nejtěžší trik. Ještě jednou můžu. Tak já mám ho ukázat, ale já vám ukážu jakoby vývoj toho triku. Postupně budu přidávat jednu opci za druhou. Takže... Začátek je... Takhle, tohle. Potom se ten trik vyvíje způsobem. Potom jsem tenhle ten trik udělal úplně stejně, akorát pravou lykop, aby mám obkrouže, jakože alternativu. Takže vlastně tady z tohohle jsem udělal tenhle trik. A teďka... Je to jednoduchý, jo? Vidíte to, že je to jednoduchý? To je základ. To je ale hodně těžké. A teďka vlastně jak udělám těma dvěma, tak jak půjdu tou druhou dolů, ještě na zemi podkopnu pod tou druhou, co jsem dělal ten první obtoč. To musí být lehký. Jo, sorry, tak pojď. Pojď, sorry. Sorry, lehký je jít o půl noci na bytov.
jednodušší ještě, aby jsem se trošku rozhýbal. Tak a... Jednodušší, aha. Tak to jsem hájil. To jsem se snad dělal. Jo!